krásný večer vám všem, kteří se připojujete, i když máme poslední den v tomto roce. A ještě jednou vás srdečně vítám u tohoto živého vysílání na téma, proč nás poznámky jiných lidí tak často sráží na kolena a jak to zastavit. Možná i vy znáte takové ty stavy, kdy někdo vám řekne nějakou poznámku, nebo zkrátka vám odpoví nějak tak, že to ve vás vyvolá určitý pocit nejistoty, že se zkrátka cítíte nekomfortně, že se cítíte špatně a možná si po takovém dialogu nebo po takové přestřelce názorů s někým jiným třeba pokládáte otázky a hledáte chyby na svém přijímači a přemýšlíte o tom, proč se vždycky vlastně snažíte o všem s druhým mluvit a on o to třeba nemá zájem anebo dělá, že vám nerozumí. Nechápete, proč třeba druhá strana nechce prospěšně komunikovat. Nebo si pokládáte otázku, proč vždycky vy děláte první, druhý anebo i třetí krok, abyste nějakou situaci uklidnili. A to, co považuji za zásadní, možná i vy si pokládáte otázku, proč se tolik trápíte pro lidi, kteří na vás de facto kašlou. To je takový hlavní téma tohoto dnešního povídání, protože spousta lidí má pocit, který je v zásadě mylný, a to, že my často očekáváme od druhých lidí, že se k nám budou chovat tak, jak bychom se k ním chovali oni. My máme vlastně v hlavě takový filtr a máme pocit, že pokud se k někomu chováme hezky, pokud ze sebe dáváme, pokud nějakým způsobem někoho podporujeme, tak by se nám logicky mělo toho samého dostávat zpátky. A takovým tím primárním logickým rozumem se nám strašně špatně chápe, že za něco, co my myslíme dobře, vlastně nedostáváme toto zpátky. Naopak, většinou dostaneme odmítnutí nebo ignoraci, anebo něco, co nás zkrátka uvrhne do takové té skepse a do úzkosti. Já ještě, než budu pokračovat, tak bych vás všechny, kteří přicházíte, chtěla od srdce pozdravit. Tímto vám přeju hezkých posledních pár hodin v tomto roce, i když já osobně za primární považuji slunovrat, který už máme za sebou, ale vím, že napříč společností je to dnešní datum zásadní, takže vám přeju těchto posledních pár hodin z roku 2020, abyste prožili v takovém tom vnitřním pokoji, ať už se venku, co se týče vnějších vlivů, děje cokoliv. Takže ráda bych pokračovala v tomto vysílání a chtěla bych k tomu teda říct, že my prostě primárně čekáme něco, co bychom udělali my sami. A to je taková zásadní věc, která nás vždycky svede na tu špatnou cestu. Takže dneska bych pohovořila o takových pár bodech, které vlastně je třeba pochopit, abychom dovedli se bránit těm výpadům toho okolí, abychom je dovedli napřed logicky chápat, proč se tomu tak děje, a potom, abychom dokázali jim čelit. Takže ta první věc je, že ti lidé, kteří nás nějakým způsobem neustále svými poznámkami trápí a sráží na ta kolena, tak svým chováním nebo jednáním, prostě tím, jaký jsou oni k nám, vypovídají jenom sami o sobě. Jo? Takže, jak už jsem řekla v té první tezi, není to o tom, že my, když jsme se k ním chovali férově a dobře, že to samé dostaneme zpátky. Ono to zase až tak logické, jak to na první pohled vypadá, není, protože každý z nás je úplně jiná originální bytost a každý z nás chápe všechny souvislosti a věci úplně jinak. Jinak reagujeme, máme za sebou jiné věci, máme za sebou jiné zkušenosti, takže opravdu nečekejte od lidí, že se k vám budou chovat tak, jak vy. To, jak vy se chováte k ním, to vypovídá o vás. To, jak oni se chovají k vám, nevypovídá nic o vás, ale vypovídá to o nich. Takže to je první takový zásadní uvědomění. Pokud někdo bude mít potřebu
vás nějak verbálně napadat nebo vás zkrátka nějak atakovat, tak mějte první na mysli, že to svědčí o tom, jaký je on. Ta druhá věc, která je velmi zásadní, je naše sebehodnota. Tito lidé většinou si vybírají ty z nás, kteří tu sebehodnotu nemají tak úplně v pořádku. Jak už jsem mluvila mnohokrát, ta úzce souvisí se sebeláskou a ve chvíli, kdy nemáte tyto dvě věci v pořádku, nebo i když sami třeba víte, že to tak není, tak tito lidé vás jejich takovými podprahovými alarmy prostě odhalí a vždycky na vás zaútočí, protože oni vědí, že je velmi jednoduché se do vás trefit. A taky to dělají i lidi, který máme vlastně v nejbližším okolí, protože oni znají vaše slabosti, pro ně není obtížné je rozkrýt a tudíž pro ně není obtížné se do něčeho trefit a tímto vás zranit. Opět to svědčí o nich, o tom, že oni si potřebují vypustit ten jejich jakoby přetlak toho jedu, který se v nich uhnízdil. Ale přemýšlejte o tom, pokud někdo k vám něco pustí a vás se to opravdu dotkne tak, že vás to bolí, že vás to trápí, že vás to sráží na zem, že je nutné zapracovat na vaší sebelásce a na vaší sebehodnotě. V tyto dvě věci proberu ještě jednou, někdy hned po novém roce v dlouhém videu v uzavřené skupině Detoxikuj život, takže pokud tam nejste, tak tam vstupte, protože sebehodnota a sebeláska jsou takové atributy, které nelze opominout, pokud se chcete posunout dál. Takže druhá věc je, pokud tito lidé, kteří vám ubližují, útočí na tyto vaše vlastně věci, tak víte, že nejsou v pořádku, pokud vás to opravdu bolí. Další věc je, že sebehodnotu, jestli máte v pořádku, poznáte podle toho, že ve chvíli, kdy vlastně tu laťku zvednete a ta laťka bude tam, kde má být, to znamená na prospěšné úrovni, tak vy kolem sebe přestanete snášet lidi, kteří si vás neváží, kteří tuto hodnotu nevidí. Dokud ta vaše sebehodnota je dole, dokud prostě je pod tou úrovní, která je nějakým způsobem prospěšná, tak tito lidé vás můžou trápit, můžou ve vás vyvolávat úzkosti, můžou se do vás trefovat, můžou vás ponižovat a vy se tím trápíte a většinou se snažíte ještě více jim zalíbit. Ve chvíli, kdy ta vaše sebehodnota je na úrovni, kde má být, tak naopak tyto poznámky vám začnou vadit v tom smyslu, že se budete těmto lidem vyhýbat, bude vám nepříjemná jejich společnost a ty jejich jedy nebudou vést k tomu, že o sobě budete pochybovat. Takže to je jenom taková malá nápověda, jak poznáte tu správnou úroveň toho, jestli máte a nemáte tu sebehodnotu srovnanou. Další věc je, že mnoho lidí k vám posílá jedy. Jo? Lidi mají různé negativní emoce, mají v sobě přetlak a pokud na sobě nějak aktivně nepracují, tak zkrátka ho potřebují někde odhodit. A ještě bych k tomu chtěla říct, že takové ty malinké poznámky, které můžete teď slyšet třeba ze svého okolí a které vás bolí, tak se vlastně navazují na ty poznámky, které v sobě máte nashromážděné od dětství. To znamená, každá jedová poznámka, kterou do vás uložili rodiče, sourozenci, učitelé, vychovatelky ve školce, trenéři, kamarádi, partneři v prvních vztazích a tak dále, všichni do vás jakoby posílali ty jejich negativní věci. To znamená, ve chvíli, kdy si potřebovali ulevit, tak si ulevili. A ve vás jakoby je taková vrstva těchhletěch jedovatých poznámek. Ta vrstva se prostě zvyšuje. Potom stačí jakákoliv maličko z vašeho okolí, váš mozek sepne, že tuto věc už vám někdo řekl, takže to vezme jako realitu a vás to začne trápit. Jo? Takže je velmi důležité začít pracovat na tom, aby se ten nános toho negativního písku, který jste si v sobě nastřádali za ty roky, začal snižovat. A ten se nezačne snižovat sám od sebe. Na tom je třeba opravdu aktivně pracovat a
Jestli se ptáte jak, tak já podrobně odpovím v zítřejším vysílání ve skupině Detoxikuj život, které proběhne dopoledne, jak jsem již avizovala včera, ale řeknu vám zase, je potřeba ten písek zkrátka zředit. To zlo musíte zředit něčím dobrým. Čím víc budete ředit, tím menší dopad bude mít to zlo na vaše myšlenky. A ve chvíli, kdy se vám povede do sebe dostat víc dobrého, než tam je uloženého toho špatného, tak máte vyhráno. Ale je to o každodenní práci. Není to jednorázová záležitost. A pokud vám někdo říká, že vám dokáže jakoukoliv metodou zkrátka udělat výmaz mozku a odblokovat vaše vzorce, tak vám lže. Není to pravda. Jo, metod je spousta, o spoustě metod mám přehled a vím, jak to je, takže nemám to vyzkoušené jenom sama na sobě, mám to vyzkoušené na mnoha lidech v mém okolí. Je to o dlouhodobější a každodenní práci. Ve chvíli, kdy vy přestanete dodávat to dobré, tak to zlé, to dobré zase zasype a můžete začít na novo. Takže opravdu ta cesta má několik úrovní, má určitý jakoby spád, takže o tom budu zítra právě mluvit, budu se snažit odpovídat i na vaše dotazy, takže pokud vás cokoliv trápí na toto téma, jak se zbavit toho negativního myšlení a jak opravdu mít konečně plán, který naplníte, který jako vás bude bavit a ta cesta k němu bude pro vás chůdná, tak neváhejte a ptejte se. Pokud necháte v sobě klíčit negativní myšlenky, tak je třeba si uvědomit, že oni jsou základem vašich veškerých přesvědčení. Oni jsou základem vašeho jednání, vašich činů a z nich pramenících pocitů. Takže pokud necháte ve své hlavě převládnout negativní myšlení, tak nemáte šanci se dostat do prospěšného vytváření vaší životní reality. Nejde to, jo? Jde to úplně proti zákonu rezonance a jde to i proti primární logice, protože vy, pokud budete mít hlavu plnou negací, tak nemůžete vytvořit nic pozitivního. V první řadě je opravdu nutné najít ten klíč, kterým otočíte, nebo spíš s ním otočíte teda opakovaně a začnete myslet prospěšně. Prospěšně tak, abyste mohli tvořit ten život, po kterém toužíte. Těmto lidem, kteří do vás různě lí ty jedy a kteří prostě vám ubližují těmi negativními poznámkami, kromě toho, že jim můžete říct dost, to znamená dost, že se nebudou pohybovat ve vašem životě, tak k ním můžete zaujmout více takových jakoby účinných stanovisek. To první je, že dostanou jednu šanci, jeden pokus vám ublížit nebo vás zklamat, a druhý už jim nedáte. Pokud už teď jste jim dali pokusů 10 a nechcete je vyškrtnout z vašeho života hned, anebo zkrátka nemůžete, protože je máte v rodině, nebo na to nemáte sílu, tak si řekněte, že ten pokus platí odteď. To znamená, pokud vám jakkoliv tyto lidé ublíží, pokud vás zraní, pokud vám něco takovéhleho udělají, zcela vědomě, tak jim to řekněte, že to bylo naposledy, kdy jste ochotni to akceptovat. A pokud to zopakují, tak už to v žádném případě neberte jako to, že oni se spletli nebo že pochybili a tak dále. Už je to jejich vědomá volba. Možná taky slyšíte ten rachot, který tady okolo je venku, zřejmě lidé se bojí té 9. hodiny, tak šli pouštět ohňostroje teďko, takže já pevně věřím, že mě přesto slyšíte, protože já se slyším tak napůl. Ta druhá věc, která je důležitá v tom postoji k těmto lidem, je, jak už jsem se zmínila, najít tu rovnováhu vlastní sebehodnoty, protože potom nesnesete pocitově tyto lidi kolem sebe. Ta třetí věc, která je důležitá ve vztahu k ním, je, abyste vy věděli účel vaší cesty, účel, za čím směřujete, a ve chvíli, kdy budete znát účel a nebudete se fixovat jenom na ten cíl,
tak budete nuceni neustále hledat další a další věci, poznávat věci, hledat inspiraci, abyste zkrátka udrželi tu energii na té vaší cestě k tomu cíli. A ty vnější vlivy pro vás jakoby přestanou mít význam. A ten poslední bod, který právě je důležitý, je oprostit se od těch vnějších vlivů, protože je spousta věcí kolem nás, které nemáte šanci ovlivnit. Ale to nejdůležitější, to, co vytváří tu vaši životní realitu, to znamená váš vnitřní svět, nemůže ovlivnit nikdo jiný kromě vás. A to je třeba si pamatovat. A to je taky jedna z věcí, kterou v zítřejším vysílání dopodrobna probereme. Takže ještě jednou, pokud vnímáte, že v sobě máte nánosy, negací a jedů od lidí, kteří si je tam různě odkládali v průběhu vašeho života, tak ta poučka, která vám pomůže, je, že je musíte rozředit prospěšnými věcmi a zároveň si díky těm čtyřem krokům, o kterých jsem teď mluvila, vytvořit takový štít proti tomu, aby další jedy do vás lidé mohli ukládat. Takže to je pár slov k dnešnímu tématu. Pevně věřím, že vám to něco dalo a budu moc ráda, pokud vás to opravdu do hloubky zajímá, když zítra přijdete na moje dopolední vysílání. Myslím, že je avizované na 10:30 do skupiny Detoxikuj život. Počítejme s tím, že to vysílání bude delší, počítám tak s hodinkou a budu se snažit vám dát takový směr, díky kterému byste měli nebo mohli dosáhnout na svůj sen a cíl v roce 2021. Takže všem vám přeju úspěšný vstup do tohoto roku a pokud chcete, budu se na vás na nový rok těšit na mém živém vysílání ve skupině. Mějte se krásně.